Dokud můžou závodit, jak říká Tomáš Koska, tak se závodí do první chyby. Pak už tady každá vteřinka se špatně dohání na té. Kde je to okolo 60 km. Na tohoto SM vyhrál, což je Tomáš Koska. Jestli si jede pro páté vítězství, já doufám, že se tady na finální RZ přijdete podívat, abyste Tomáši Koskovi vzali hold a předpokládám, že to bude tady máme pasekářské dravce, doufám, že to nebude nějaký patník. Teď to bylo krásně přetočené okolo balíku, ale pořád pod plným výkonem. Bude za to tahat a... dostane dynamickou rychlost, vydrží všechno, není problém.